Robím video. Čo spôsobuje zelenú farbu tej vody? Minerály. Takisto jak ty hladovce modrou? Ano, přesně tak. Jo. Naše jasný nějaký. Ne, minerální látky, tady je to vidět perfektně, jak ty minerály jsou vysrážený na břehu toho jezera a utvořili jste tam takový úplně bílý solí. Tak to dělá... Tam nejsou ryby potom. Ne, tady určitě ne. Je mrtvé. No, jo. Tak to zelená Ty počkej, farba. a vtáci, alebo proste tak, zber. Viděl jsem tam kondora lítat, taky ho mám To si hovoril, nafoceného. to si- Viděl jsem tam sokola lítat, viděl jsem tam lamy Guanaco, ty mám taky nafocený, dokonce i tady ve Světoknízenici je nějaká lama Guanaco. Pak jsou tam plameňáci k vidění. Plameňáci? A potom, keď je tam hej taká zem, sú tam plitké korene. Vinos Argentinos. Teď to právě pijete, chlapi. Kde jsou ty plamené? Plameňáci. Tohle bylo... On je Jo, tohle jsem nám fotil taky. To sú morské státy. Mám fotil taky. To je dobré na tónina. To je dobré. Jede tónina. To je dobré. To je geniálně dobré. To je dobré. Toto je věděl, toto je nemá chybu. To mám v zásobě, ale Luboži nezvolil, protože jsou tam zvířata, tak říká, nebudeme dávat zvířata do krajiny, ale jako to je jedna... Toto nemá chybu. To je nádherné. jedna stop fotek. Luboš, to bol ten vysoký, čo tu... Ano, to nemá chybu. Jo, To je bez úpravy, tak to bolo? bez úpravy. To je nádherné. A focený z lodi za jízdy. Nádherné. Netreba sa nechať ovplyvňovať ostatnými, treba si Ale zvoliť. tak on byl kurátor výstavy, tak on taky měl 50% možnost o tom mluvit, která fotka bude zvolená. Pomaly. Aj toto je Nafotím zoo Bratislavy. Chýba tu trošku života v tejto výstave. A že ozaj ženy, aké boli ženy? No. Okrem tých stejkov. Ženy, plně. Čo by jak u nás? Dneska bych tu fotoknihu udělal jinak. Dneska bych tam právě dělal fotky takový, které nejsou na výstavě. Jo? Já jsem si tam dělal hodně podobnou, jako prostě, které jsou na výstavě. A dneska toho lituju, udělám si druhou, mám i lepší. Ano, přesně tak. Mám i lepší. Ano, jenže ona, jste chtěla hlavu tak. Stačil zabostřit a překomponovat, protože já mám jediný oštěpný.